Takže servus lidi, mé jméno je Homeras a já vás vítám u svého let's play na hru World of Tanks. V tomhle let's play si zajedeme nějaký tanky, tady z mého seznamu, samozřejmě stihneme všechny, protože ty bitvy jsou dost dlouhý. No a já, abych se moc nezakecal, protože když se zakecám, tak už prakticky nezavřu hubu. Abych se moc nezakecal, tak rovnou dáme bitvu. Dáme bitvu s tím nejhorším tankem, co tady mám. Ne, to byla sranda. Tenhle tank radši ani nebudu jezdit, protože když ho jedu, tak to skončí vždycky katastrofou. Dáme si 100, i když ji nemám ještě vůbec v letním stavu. A tady to už ani nebudu zkoumat, protože to jde jenom mimo a já chci jít na 152. Takže rovnou dám bitvu. Tak, teď počkáme, než nám to nějakou tu bitvu najde. A mezi tím vám jakž tak řeknu vlastně, co bych chtěl na tomhle kanále dělat. Tak víceméně bych chtěl točit let's play z World of Tanks, protože je to moje nejoblíbenější hra. Ale budu taky dělat takový ty trošičku, jak bych to jenom řekl, takový ty trošku hry, podřadnější hry respektive, které vlastně byly vytvořeny s nízkým rozpočtem, ale samozřejmě nějaký z nich s vysokým a vlastně vešly do dějin. Různý třeba tady, počkejte, já vám tady nějaký jméno, takže chvilku. No, třeba tady to mám Dungeon Keeper Gold, vlastně to je taková to trošku starší hra. Je to takový to, jak tam prostě držíte tu pevnost a bráníte se útoku hromady nepřátel. No ale tak to jenom je samozřejmě jedna z těch mála her, samozřejmě spoustu ještě jiných, třeba například Soldiers Heroes of World War II se to jmenuje, moje hodně oblíbená hra. Ježiš, kam to jedu. No a vlastně ovládáte jí z ptačí perspektivy a dole máte vojáčky, který ovládáte. A je to, řekl bych, jediná hra, ve které vlastně máte možnost dát si, když zmáčknete End, tak toho vojáčka ovládáte šipečkama a míříte za něj zbraně a střílíte, což je takový jako, že to není jenom takový to nudný, že prostě někam klikáte a on tam jde, že to jako v sobě má i trošičku víc akce. No ale to je jenom prostě jedny z mála her, co budu točit. A snad se vám to bude líbit. Pokud se vám to bude líbit, tak doufám, že mi třeba nějaký ten odběr dát můžete. Já samozřejmě nic velkého nevěřím, jo, protože já ty videa mám naprosto totálně nedokonalý. Prostě můj hlas je trošku ještě jako trošku křiklavější. Prostě, no, jak bych to řekl dál. Ty hry nemají úplně totálně největší kvalitu, jakože ty videa. Neumím dobře komentovat, ale prostě snad samozřejmě já se budu postupem času zlepšovat. A podle mě, když bych u toho vydržel, tak můžu k něčemu dospět, nějakým těm 1000 odběratelům. No ale tak to je samozřejmě na vás, protože bez vás budu úplně totálně nic. Takže to se většinou říká na konci videa, ale pokud se vám video bude líbit, tak dejte like. No ale teď už jdu komentovat asi spíš tu hru. Takže aby jsme se nějak tak dostali k tomu komentáři, tak právě projíždím mapu Fjordy. Ano, jsou to Fjordy, dobře jsem to. Jejich tým vede 1-0 a já to nemám tady to nemám na trojkou vzdálenost, mě to tak jako moc nevyhovuje. A vlastně mě to hodilo trošku do bitvy, kde se tak trošku bych řekl utopím mezi těma ostatníma tankama, protože jako ty osmičky nejsou zrovna jako přívětivý. Ano, nemohl jsem najít to slovo, no, ale každopádně jdeme dál. Ano, bych možná na někoho mohl mít. Ne, ty jsou za kopečkem, ty jsou za horizontem, ale teď tady ten vyjíždí. Já jsem tady úplně blbý, já se omlouvám. Zkusíme to asi projet, když už jde tady ten. Jo, ne. Ježíš, já vůbec nic nevidím přes to. Zásah do vysílačky. Máme spojení jen na blízko. Trefa do černého. A teď umřu. 3, 2... Zkusil jsem zastavit a doufal jsem, že mu ta střela projítne těsně přede mnou. Občas, jako víte co, se to povede, jako
že vás mine, ale jako to se mi mockrát nepovede, no ale tak nevadí, no vlastně to celkem vadí, protože jsme v té bitvě vůbec nic neudělali. To nevadí, já se omlouvám, že to dělám takhle na videu, jo, ale já tady ten tank musím prodat. Omlouvám se, jestli ho někdo z vás má rád, ale já jsem ho zkoušel, ten tank naprosto, počkejte, jak bych to řekl. Těžký tank, co se sotva hejbe, no, to nějak tak jako stačí. Prodat. Jenom 502 000 mi to vynese. Jo, napsal jsem to správně. Výborně, prodat, tak. No vidíte, už jsme tady přes 1 000 000, tak super. Jdeme na to, jako dalšího dáme Cromwella. Už se mi tady blíží žárovčička, už si kišmaší budu mít. Siegfriedova linie. Teď tohle je celkem dobrá bitvá, protože mě to občas s Cromwellem hází jako kosmičkám, jo, spíš, ale jako samozřejmě nejlepší je, když mi to hodí k 6 jenom, že jakoby vlastně, když bychom odebrali od toho Jachtpanthera vejš, jako Jachtpanther A44 Tiger 1 IS v našem týmu, kdybychom je odebrali, tak by to byla úplně ideální bitva. Ale vypadá to, že mohli bychom vyhrát. M44 co Artina se mi líbí víc, takže jako jelikož se mi líbí a já mám vždycky dobrý názor, tak vyhráme. Jo. Tak. Jdeme na to. Já to tady prolítnu, rychlostí blesku tady takhle vepředu. Trošku to tam bliknu, jestli tam něco není, a když tam nic nebude, no, tak to stáhnu zpátky a to. A jestli tam něco bude, tak udělám to samý, protože jako sebevraždy nejsou můj. Spíš bych to měl říct, že sebevraždy mi moc nesedějí, že jako. Ich bin Jesus, no. Němci si vždycky věřili, jo. Oni byli vždycky takový ty lidi, co o sobě, Ježiši Kriste, KV2. Wow, snad na mě nemíří. Já bych řekl, že už na mě míří, ale jo, tam jsem nějaký T20. No, aspoň jsem to trošku nasvítil týmu. Jak vidíte, tak stačí trošku kličkovat, skoro vás nemůžu trefit. Teď jsem to trošku zakřiknul, že zrovna když jsem to začal říkat, tak co to bylo? To prdele, já se lek. Tady začínám věřit, tak aha, oni mě furt vidějí. Přestaňte se na mě koukat, pedofilové. Já jsem nezajímavý člověk. To bylo celkem nepříjemné od toho Tigra 1, jako... Teda, proč říkám Tigra 1, on se tady jmenuje jenom v té hře, tak nikdy jsem to nechápal, protože vždycky to bylo prostě Tigr, nikdy to nebyl Tigr 1, byl Tigr 1 a královský, teda, ježiši, já už, já se omlouvám, když jsem se naprosto zamotal jazyk, prostě vždycky to byl Tigr. A Tigr 2, jak je tady, tak tomu se říkal, ježiši. To byl Tiger 2, ale jako říkal jsem King's Tiger, vždycky prostě královský tygr, jo. Ale tak taky, ono to zní líp, König, jako Konik, takový to, víte co, Konik, König s přehláskovaným O, König Tiger, chtěl jsem tam teď jet pomoct z té padnice, ale ona vypadá, že to zvládla, takže to teď asi prolítnu městem. Kde je? Tak. Máme to Arola, naděbaný. Vypadá to, že město jsme celkem shodně projeli, takřka. No, s nulovými ztrátami, jediná ztráta je ta padinka, ta umřela, ale tam ta neumřela v tom městě. Omlouvám se teda tady při té vyšší, hele, drift. Omlouvám se teda tady při té vyšší rychlosti se to seká, jo. Vím, že to hodně kazí tu kvalitu videa, ale snad se kvůli tomu na to nepřestanete dívat. Přece jenom ten průběh je ještě celkem dobrý. Ježiš, já jsem úplně blbej, já se omlouvám. Ježiš, co to dělám, já se fakt omlouvám, mě to dost seká, jo, jak...
Ach jo. Měl jsem se radši přezastavit a trefit ho. Já se omlouvám, já vypadám jako hrozný noob a věřte mi, já zase tak špatný nejsem, jo, ale teď jako to fakt hodně kazím. Je po nich. Najděte další cíl. Dobrý, tak aspoň jednoho, ještě tam je ta 25, na to se radši nebudu dovolovat, to je takový rychlej hajzlík. Tak nebudu to riskovat, takže jste viděli, jak jsem musel zastavit, prostě s Cromwellem zastavit, abych někoho trefil, jo. To je prostě největší chyba, jakou můžete udělat, zastavit Cromwell. Pokud jako už fakt nejdete do takového toho defenzivního stylu boje, tak prostě musíte furt jezdit. To byla jenom taková rada, kterou jako hlavně neříkejte prosím vás, jako, že jsem nějaký chytrolín, no, že hraju hrozně a dovoluji jsem tady radit. To je prostě věc, co říkají všichni, tak víte co, prostě tím neřídit, je to chytrá věc, protože má daleko menší šanci, že vás trefí, no ale vy máte zase menší šanci, že trefíte vy. Ale prostě s tímhle tankem nemůžete s nikým jít prostě do přestřelky, jo, prostě, že stojíte a střílíte, to je totální blbost. Ano, a poslední tank, se kterým pojedem. Dáme KV1. Tak, jak vidíte, tak na většině tanků už mi chybí jenom do plné zkušenosti vlastně těch tankistů. Jestli někdo z vás neví, co to je to hodně užitečná věc. Máte třeba na velitele si můžete dát vlastnost, že když vás někdo rozsvítí, to znamená, že získají vaši pozici, tak se vám nad tím tankem objeví taková žárovčička. No a to je teda hodně dobrá věc, protože jakoby, když někam jedete útok a najednou se vám rozsvítí, tak víte, že si máte schovat, že nemáte jet dál, nebo že právě, že máte jet dál, ale ještě rychlejš. No, pak jsou tam různé zkušenosti, třeba, že nabíječ pod 10% života nabíjí rychleji o 25% a takový, ale to já nepoužívám. Já používám už tady u toho nabíječe, tomu většinou dávám nějaký takovýto bratři ve zbraní, to třeba zrychluje jako dokončování zkušeností tady těch, jako aby byly na 100%. A opravy třeba, to je, že se ten tank potom rychleji opravuje maskování, že se dá hůř objevit a tak. Se omlouvám, teď se mi pod myš zaplet ten drát od sluchátek, tak jsem to musel vymotávat, takže jsem teď málo narazil, ale to nevadí, nenarazil jsem, takže snad jdeme dál. Tak. Jdeme na to, to je střevko. Tady to vezmu. Ano, právě příklad trošku šílence, protože není vůbec krytý. Jediné, co si kryje, je prakticky ze předu, což nemůže vyhrát, protože jsou na něj dva. Koukej, jo, on nejde sem. Já jsem doufal, že mi tam najede. Ale já bych ho stejně netrefil, takže mě by to bylo, Dobrý, ani jeden z nás se netrefil. Já jsem na něj použil jenom takový ten jako cover fire, jako aby se trošku že na něj střílem a třeba si trošičku couvnu. Kde je ten prdel? Kde je ten prdel? Já jsem se najel na úplně blbý místo. Se omlouvám, dámy a pánové, ale tak jako hodně rychle umřu. Protože vidíte tady, dáme sice trošku krhou, ale tady mi teď vyjede tygr, který mě úplně totálně nafajčí. Že se to je za slovo. Já se omlouvám, já ani nevím, co to je za slovo, ale někdy jsem asi šel a zrovna mě napadlo, tak jsem mu řekl, no. Jaký nesmyslný. No, prostě mi napálí obrovskou ránu, já začne se mi tady linout oheň z mýho pozadí, abych byl slušnější. No a pak už to bude v pozadí. Tak. Ale tygr. Ježíš, já nevím, proč to chci udělat, protože hned jak vyjedu, tak mi napálí tygr. No taky tady to je 150.
Vystřel. Aha, no tak už se to vyřešilo za mě. Já se omlouvám, než jsem skihnul. Motor jde na poloviční Co to výkon. dělám? Co to dělám? Dostali Co to to. dělám? Co to dělám? Já se omlouvám, dámy a pánové, já fakt nevím, co dělám. Viděli jste, jak jsem ho zaměřoval? Vyřadili jsme je. Viděli jste to, jak jsem ho zaměřoval, jak jsem koukal chvilku na něj a tamhle ten míří jinam. Nepřátelský tank zničen. Dobrý, tak jsme vyřídili tank. Wow. Jsme borci. Ve světě tanků jsme zabili tank. Jsme taky tank. Ty, já nevím, kolik dává ta KV1 damage. Jaký má kanon hlavně. Tak ze všech tanků někdo, stran někdo, snad mě kryjou. Kolik měla to KV2? Viděl někdo, kolik měla KV2 životů? A mám tě. Krása. Krása, dámy a pánové, takhle se mi to líbí. Sice tu bitvu prohrajeme, ale užijeme si prostě co největší adrenalin. Fuj. Jsem se bál, že tady na mě buffne nějaký zlej tank. Tak jo, teď by se mi hodil nějaký hack, že bych viděl postavení všech nepřátel, protože teď nejspíš jdu na totální smrt, ale koukejte tam na odsaď dostanu, tady odsaď dostanu. Úplně ze všech stran čekám. Jen otázka času, kdo mě dokáže střelit první. Proč jedu sem? Já jdu pro dělostřelství. Možná když budu rychleji, tak se mi cestou podaří vyřídit tu KV2, ale to je fakt tak málo nadějný, že já si jako dost věřím, jo? Že jako, já si věřím natolik, že bych dokázal zabít celý jejich tým, ale Neprorazili jsme pancíř. tady si někdo ze mě dělá prdel. Viděli jste někdo, kam jsem trefil tu KV2? Jestli jste to viděli, tak mi řekněte, jak jsem jí do prdele mohl do tohohle místa dingnout. Protože ta hra si za mě fakt jako už dělá srandu. Buď mě totálně nemá ráda, nebo jako fakt chce, abych umřel. Ale to je spojen s tím, že mě totálně nemá ráda. Já bych se teď měl možná schovat, abych přežil a nemusel platit tak velkou opravu, ale tak. Já jsem debil, proč jsem to udělal, Dáme osud tenhle tank do koupil. Ach jo, tak nevadí, máme 3 kily, tak taková trošku kompenzace toho, že jsem to úplně totálně podělal. Ach, taková smutná hudba. Tak, dámy a pánové, v tomhle momentě se s váma rozloučím. A pokud se vám video líbilo, tak mi prosím zanechte like. Pokud se vám nelíbilo, tak mi dejte stejně like. Možná bych to měl udělat. Pokud se vám video nelíbilo, dejte mi like. Pokud se vám líbilo, dejte mi taky like. To budu mít nejvíc lajků, to se omlouvám, to jsem se prakticky jenom zopakoval. Pokud se vám líbilo hodně, tak mě sdílněte a ukažte mě svým kamarádům. Tak, já se s vámi od tohoto momentu loučím a čus.